takže když budeme zahájit soutěž, takže na činku zavrhne Pavlíka Šuklova, na čince 55 kilo, no a porazí to bude Bačar. Tady víte, že velice úspěšný poslední dobou, když dá se týden zpátky, že ještě nezvedou váhu, kterou stačí v Indonésii u džungli. Takže doufám, že dneska to bude v podstatě lepší. Rozhodovat Rudolf Abel jako hlavní, který budu dát pokyny. Po stranách jsou vrací Vázovi, je to Petra Vdělek. No a zakladovat nebo nakládat bude Karla Fe, no a ředitel závodu bude Frančíšek Horní. To je na vás, na čínce pracáte kilo a počínáte do Pavlíka do Kalova. Výborně, já tam vidím, to je šlapný, na příklu, na uži, 90 kilo, výška stojanu 7, máme výšku stojanu 7, a šik žiží se připraví. Jiří Šiku, pojďte se. Počkejte se, až naučí, vždycky pomáháte. Vy na to připraví, já řeknu, že to pojďme, že teď za to zahodíte. Jsou první, tak bude dělat na výkony. U základní jen jsou? No, dobře, vysvětlete to. Tak, čínka připomíná, na čínce 90 kilo, a závodní, čínky lidí, které na nemá, je to soukromní, tak uvidíte, jak daleko. Dobře, no, no. To neznám, to budu víc. Dobře. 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 Dokud se neopustí stanovy, když to začínkou nedostane závodní pokyn, tak o tom se vysílí. Takže se má postoupit, rozhodčí na pokyn a to je to. Takže druhý pokus, vyvíjí to, ty, druhý pokus to se nášel. A na pádu do začínku úpravy na 110 kg po Jakuba Šupicova. Jak už se, pojďte se, doufám, že jste to tady rozcvičili. Hotovo? Připravená? Tak, Jakube. Jakubo. Tak,
Takže Jiříčku, doufám, že se tady nebudeš jenom tý páky, že dneska zadáříš. Tak tam je to pořád, tak vidíme, jaká je to se hra na druhá. Dedíku, jo, to můj. Výborně. Takže, začít se sobat se Tokio a Jiříčku Valkočíkou. Thank you.
paní borce v Netvicích. Tak? No, to dobré. Ano, výborně. Takže, nákladu, když jde trochu problém, nákladu, pokud spadný. Na načinu mohli být 110 kilo po Jakuba Štěra. Takže 110 kilo, když to tam tady nezapadá, že to. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Všichni připravení? Takže, Tomáši, Jáš, je to asi každý. Když se u toho dokážeme, nebo dokážeme, tak doufáme, že tak. Takže na Žinku nám už jsme ještě stále na funkci, pochopuji tu šutovu, výška z těla ústřelu. A už jsme dohodlili tím, že je čtvrtáci pokus, může se nahrátit čtvrtý pokus. To ale musíme ho dát všechny. To je to podílno. Takže všichni, dělali svůj pokus, můžeme jít na takže to dokončujeme už nebudu, takže všichni to nejšetí pokus, bude zpátný, no, tak můžeme na čtvrtě. Hlavně je to všichni, že je to taková štivonka hodina, taky by jim mohl na čtvrtá v menší páse. Budeme to taková pokusy. Tak, to je. A, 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 to je. A
takže já už jsem těká na zemi. Takže nám na těchto na už 130 kg, to je už kilo. Říká se ani posu, podřek je to. Tady je to, když jsem si štěpili. No, výborně, my jsme tady, když jste to volili, ale nikomu ne. Takže říká si to já. Osud, vyšel jsem. Jedna? Pratíku, vedáci, pracuj, pracuj. Ale osudíčku, když mě to říká. Tak, výborně. Tak, nám vidíte, že naši to připravenou. No a teď už dáme jednu na jako svým, aby ukázala na těch signále. Takže on je to výhodně. Krásný toku. Když se vidíte, takže dávám si další. Znamená, že do dneška se nám zjeve spodní 8 a na těchu 135 kg. To je jedna škola.
Αφρικό, άφησε να το συγκεντρώσει η διεκδικητή. Άφησε να το συγκεντρώσει η διεκδικητή.